vlastně taková celostátní přehlídka tvořivosti dětských domovů v několika kategoriích. To je hudební, taneční a dramatická. Najdem svůj ostrov pokladů, na něm já s tebou zůstanu, co může být víc, než mít někoho rád. Minulý rok, to byl první rok, kdy jsem vlastně byla ve funkci ředitelky, jsem jela s dětmi v podstatě s celým domovem na nejmilejší koncert. Akce se nám líbila, vyhráli jsme několik kategorií, no a tak jsme víceméně přislíbili, že budeme tady tohle letošní kolo organizovat my. Je to celorepubliková soutěž, probíhá tady v těch regionálních kolech. Našeho kola se účastnilo 15 dětských domovů, byly zastoupeny 93 účinkujícími. Amulet ti dám z kosti velibí, ať se ti nádívka nelíbí. Měli jsme porotu, která byla zastoupena odborníky z jednotlivých zase oborů, tak aby nemohlo dojít k tomu, že porota nebude vlastně schopna ohodnotit výkony, které jsou kvalitní. No, porota měla vlastně 7 členů. My jsme si vedli zase velmi dobře, postoupili jsme s tanečními kategoriemi, což u nás je taková jakoby už tradice, protože máme velice šikovné a nadané děti tady v té pohybové výchově. No a postoupili jsme také s dramatickou tvorbou. Riko, jak dlouho jste to trénovali? No, tak jsme to trénovali tak 2 měsíce. No, asi jo. Každý den jsme to teda trénovali. Tak to jste fakt dobře. Já když jsem se dělala vzadu v té porotě, tak jsem si říkala, kdo dělal choreografii? No, choreografii jsem dělala já a pomohli mi i mladší sourozenci. Následovat bude celostátní finále, které bude v Uherském Hradišti, mělo by být 28. května. Takže kdo má zájem, určitě může přijet podívat se na naše děti a povzbudit je. No a dramatická tvorba bude mít finále tedy až na podzim v Praze. To není špat, tak ty jsi moderátor, děláš s ním rozhovor, jeď. No tak jak ti to překvapilo? No tak já jsem to čekal. Prostě jsme dobrý. Různých vystoupení máme opravdu hodně, ale aby děti nebyly přetěžované, tak je musím víceméně odříkat. Ale co nás čeká a čeho se budeme zase účastnit, tak je projekt Hanky Kynichové Dětské domovy v pohybu. Tam jsme také minulý rok uspěli, vyhráli jsme v celostátním kole první místo, no a doufám, že letos teda zase uspějeme.